Uděláme fukáča, nakladíme rajčátka, krojím cibulku. Takže olivy máme nasykaný, jo, máme čistý pánev, bylo hodně olivový olej. Dáme olivy, podíváme náš krásný bochánek, šup ho tam, ještě olej víc. A normálně rukama, prostě takhle mačkat, olivy, trošička cibul, trošku soli, posolíme. Mám čerstvý tymián za zahrady, jenom ty listy potřebujeme. A takhle vypadá naši fokáča, krásná, s olivama, cibulkou, čerstvý rajčata, sami dobré bylinky. Necháme si to chvilku kynout a potom dáme na grill a uvidíme ty výsledky. Grill máme zahřátý na 250 stupňů. Díváme se potom, jak to bude vypadat, až to bude hotový. Normálně fokáča nám to opět krásně. Máme k tomu grillované masíčko. Já do blochu.